Tak co, jak to vzniklo, tenhle závod? 2021. Že jsem si chtěla zaběhnout 20 kilometrů. Ty za to můžeš. Jo, ale ještě jsem to neběžela, ale s Martinou tady příští rok dáme desítku. Jo? Hele, 3 roky zpátky, zákaz přejíždění mezi okresy a tahle dáma přišla domů a říká, Michale, takhle to nejde, já si chci zaběhat. Oni zrušili ten pražský maraton. No, tak vzniklo, co? Prčický půlmaraton. Prčický půlmaraton, takhle vypadá merč. Podívejte. Zdravíme vás, jsme v polovině trati a příští rok se těšíme. Češi, Slováci, Moraváci, Slezáci, tady všechny cesty vedou do Prčic. Ano, těšíme se. Zdravíme z tratě. Ahoj, všem mávám.